Tak vážení a milí posluchači, omlouvám se, trošičku nám tam vlítnul hudební mix do toho vysílání. Tak, teď je to v pořádku, vážení a milí posluchači. Já vás zdravím při poslechu dnešního svátečního pořadu studia Berlín Svobodného rádia. Trošičku jsme měli samozřejmě, nebo byla to moje chyba, protože, jak mnozí z vás vědí, tak já jsem měl vystoupit na dnešní demonstraci na Václavském náměstí, ale nevystoupil jsem tam z důvodu, které jsem zveřejnil. A proto samozřejmě mi teďkon na večer vznikl časový prostor, takže jsem ho využil po dohodě s dalšími kolegy k tomu, aby jsem tedy udělal dnešní vysílání, které nebylo naplánované, a jsem tomu velice rád. V dnešním vysílání nebudu sám, je tady se mnou samozřejmě i Jirka Froněk, který si taktéž udělal čas, ten přijde, ale nebo se připojí k vysílání za chviličku. Dneska se budeme bavit o tom, v podstatě, co se aktuálně děje například v Německu, protože tam se dějí skutečně velké věci. Povíme si o tom, co naplánovala například berlínská vláda nebo berlínský senát pro případ, že by došlo k blackoutu. My se o blackoutech budeme bavit ze začátku vysílání. No a potom si něco povíme o agendě udržitelného rozvoje 2030, protože právě tato agenda je takový ten hlavní far plán k dosažení vlastně té transformace celé Evropy, tedy v rámci ekonomiky, v rámci hospodářství, v rámci průmyslu a v rámci i tedy sociálních věcí. A já tedy se zeptám, jestli už je Jirka napřímo. Jirko, slyšíme se. Tak, jo, dobrý. Tak Jirko, já tě vítám ve vysílání. Ahoj. Ahoj, ahoj, vítám. Tak, výborně. Začneme 28. říjnem, tak trošku odlehčeně. Slavíme tedy svátek založení Československa. My už dneska Československo samozřejmě nejsme, jsme Česká republika. Já jsem úplně alergický na ten název Česko. Já vůbec nevím, kdo to vymyslel, tenhle ten název, ale já se tomu samozřejmě co nejvíce snažím vyhýbat. A samozřejmě i v tomto duchu se snažím nějakým způsobem působit v tom veřejném prostoru. Já chci všem popřát k tomuto svátku a vůbec celé České republice, aby se nám podařilo vymanit se tady z těch šíleností, do kterých nás zatáhly předchozí vlády, a teda úplně to zadupává Fialova vláda. Za chvilku si povídáme o tom vysílání nebo o té videosprávě k veřejnosti našeho pana ministra Rakušana, protože to bylo něco neuvěřitelného. A Jirko, jestli teda chceš i ty pár, teda ty, i ty prostor pro pár vět na začátek. Pár poznámek, tak je to 104 let v novodobých dějinách, takže já si myslím, že je důvod k oslavě. Samozřejmě asi ne jako v roli vazala, ale jako samostatné republiky, tak si myslím, že nebo Československa dřív, jo, dneska teda už osamostatněný České republiky, jo, je potřeba trošku se taky zamyslet, jo, jakým způsobem, jak ten vývoj probíhal, jo, kde jsme byli na začátku a kde jsme dneska, takže dneska je takový den trošku, jo, to jako bilancování, jo, kam se jako Česká republika jako taková samostatná teda posunula. No, je to zajímavý, ale je to sváteční den, no tak
co si ho budem kazit, že? Tak rozhodně, já si dnešní den neskazím, i když jsem ho celý prožil pracovně, a to velmi pracovně, takže protože v Německu se tento svátek samozřejmě neslaví, takže já jsem bohužel musel hodně pracovat, ale i přesto jsem si našel čas, alespoň na tohleto dnešní vysílání. Tak, Jirko, my se dostaneme k prvnímu tématu a tím tématem je samozřejmě Německo. Mě bude zajímat v podstatě tvůj komentář k tomu, co teďkon vám všem řeknu. Ačkoliv tento fakt naprosto ti, já jim říkám, eurohujeři popírají, ač se vztekají a jsou opravdu úplně vzteky bez sebe, když jim člověk argumentuje tím, že Němci se opravdu s naprostou vážností připravují na blackout, tak je to, jsou to varování a zejména potom ze strany vlády a úřadu skutečně vážná doporučení k tomu, aby si lidé na ten blackout nebo na ty blackouty připravili. U nás se o tom nemluví, u nás se toto téma v podstatě zametá pod koberec, nicméně k tomu, že k těm blackoutům může skutečně dojít a ta pravděpodobnost je vysoká, napovídá i skutečnost, že Německo od léta se jen tak o vlásek vyhnulo celoplošným obrovským blackoutům. Napsal překvapivě o tom článek Bakalův aktuálně CZ a je to tam skutečně velice detailně rozebraný. Takže ty blackouty nejsou nějakou, řekněme, konspirací nebo něčím, nad čím by člověk měl mávnout rukou, ale právě v Německu je toto bráno velice, velice vážně. Lidé jsou v podstatě na to připravováni prostřednictvím médií, prostřednictvím billboardů venku a všemi různými prostředky. A co jsem dneska koukal na média, tak v podstatě to varování směrem k veřejnosti je čím dál tím častější a silnější. Proč o tom mluvím? Protože v Německu, nebo německý deník Bild zveřejnil jednu velice zajímavou a závažnou zprávu. Berlín má totiž nouzový plán, který vyvolává dosti velké obavy a dosti velký strach. Jde totiž o vězení. Berlín má několik velkých vězení a samozřejmě i věznice se nějakým způsobem musí připravit právě na tu možnost toho blackoutu. A pokud by tedy podle informací Bildu trval blackout déle, tak přinese svobodu zhruba 2443 vězňům, kteří jsou v současnosti v berlínských věznicích zadržováni. A je k tomu tedy vypracován následující pohotovostní plán. Samozřejmě Bild uvádí, že v dnešní době nedostatku energií, tedy v Německu, už není výpadek proudu, tedy velký výpadek proudu, nějakou neskutečnou záležitostí. Věznice nyní tedy v Berlíně přijaly následující opatření. Všechny uzavřené věznice mají
nouzové zdroje napájení. Ale pozor, v závislosti na těch různých typech věznic a velikosti budov mají některé věznice pouze vlastně ty nouzové zdroje, elektřinu pouze na 21 až maximálně na 100 hodin, pokud jsou ty agregáty pokud jsou ty agregáty plné pohonnými hmotami na 100%. V případě, že nebude samozřejmě ani palivo, agregáty přestanou fungovat, nepoteče voda a podobně, tak jakým způsobem by tedy bylo možné nahradit elektronický dohled. Ve výjimečných situacích podle buildu je samozřejmě zapotřebí v těchto věznicích více zaměstnanců. A státní tajemník spravedlnosti Ibrahim Kanalan se na parlamentní otázku německé politické strany AfD odpověděl, že v závislosti na délce trvání scénáře budou nutná postupná opatření. No a mezi to hlavní opatření patří postupné propouštění vězňů na svobodu. Jak by tento plán měl být realizován? Někteří ti vězni by měli být propouštěni jen částečně, to znamená jen na několik dní jako když se dávají vězňům třeba vycházky. Týká se to vězňů, kteří jsou v celé alespoň 6 měsíců a kteří by stejně tak nebo tak měli na tu nějakou vycházku prostě nárok. Doživotní tresty, tak tam by se pouštěli lidé, kteří si odseděli minimálně 10 let. Co se týče takových těch středních trestných činů, tak tady by se tedy jednalo o odložení nebo přerušení vazby. Samozřejmě ředitelé těch vězeňských ústavů mohou nařídit i proti vůli těch vězňů, což je teda zajímavý. No a potom se tady týká, nebo potom se tady hovoří o vězních, kteří jsou tam za velice, řekněme ne marginální, ale za tu nejnižší trestnou činnost, a to je třeba nezaplacené pokuty, protože v Německu, když člověk třeba nezaplatí pokutu státnímu úřadu zdravotní, sociální, já nevím, jízda na černo, tak samozřejmě za to dostává taky trest odnětí svobody. A tyhle ty případy tam by potom došlo k nějakému slučování těch prostor, těch věznic a těch lidí. Týká se to zhruba 260 lidí. No, v Berlíně samozřejmě nejsou ty věznice na elektrické zámky, takže pokud by došlo k výpadku proudu, tak ty věznice se sami od sebe neotevřou, nebo ty cely. Ale samozřejmě, že v určitých oblastech je potřeba navýšit personál v případě výpadku proudu. A to z toho důvodu, kdyby náhodou došlo k nepokojům nebo k nějakým těm vzpourám vězeňským, tak zde by musela zasáhnout samozřejmě i policie. My se k tomu dostaneme, protože to je docela takový sporný. Co se týče stravování, tak zásob na týden je ve věznicích dostatek, mají tam konzervy, suché potraviny a podobně.
A co se týče tedy výpadku telefonních systémů, tak samozřejmě věznice jsou, věznice mají vysílačky, tedy ten personál, samozřejmě ne ty vězni. No a v berlínských věznicích se již energii šetří, vězni si tam míjí ruce už pouze studenou vodou. V celách není uvedena žádná teplota, ale na schodištích a veřejných prostorách, tedy těch vnitřních, je 16 stupňů a na dílnách mají 18 stupňů. A já tady nebudu říkat, jak to vypadá v těch různých věznicích tak, jak to Bild popisuje, protože to bychom o tom mluvili celou hodinu. Nicméně je vidět, že pokud už se dělají takovéto nouzové scénáře i pro věznice, tak ta situace týkající se těch blackoutů je skutečně řekněme vážná. A já jenom tedy poznámku k tomu navýšení nebo k té přítomnosti těch policistů, pokud by vypadl proud a že by bylo nasazena policie do těch věznic. Ono je to sice hezký, ale na druhou stranu je otázka, kde by Berlín vzal tolik policistů, protože při blackoutu se samozřejmě předpokládá i to, že budou nepokoje v ulicích, tam ti policisté budou potřeba taktéž a samozřejmě se to řeší většinou takovým způsobem, když jsou třeba velké demonstrace a podobně, že se povolávají policisté z jiných spolkových zemí. Jenomže jiné spolkové země už se nechali slyšet, a myslím, že to bylo minulý rok, že odmítají Berlínu posílat jakékoliv posily. Takže tato záležitost zůstává relativně otevřená. Jirko, co říkáš na to, že pokud dojde k blackoutu, který by trval několik dní, takže se otevřou brány věznic a třeba, jak bylo zmíněno, tak i trestanci, kteří dostali doživotí a mají tedy odsezeno alespoň 10 let, tak by se náhle dostali na svobodu? Takhle. Vezmu to teda od začátku, tak samozřejmě takovýhle scénáře, tak podle mýho teda názoru, tak to jsou vysloveně úlety. Jo, je to nesmysl, protože blackouty samozřejmě jsou velký nebezpečí, ale je to velkým nebezpečím vlastně pro celou společnost. Netýká se to v podstatě jenom kriminálníků. Jo? Tady se řeší nějaká otázka, jako co s muklama, že jo. No tak muklové samozřejmě asi nemůžou za výpadek energie a tak dále. Nicméně jejich trestem je omezení na svobodě, jo, což je ten hlavní vlastně jakoby trest, proč jsou, jo, v těch kriminálech. A myslím si, že tenhle ten trest nejde úplně přerušit tím stylem, jakože no tak dobrý, tak když nemají světlo, no tak je vypustíme. Jo. Takhle by to asi fungovat nemělo a nechápu, jaký by to mělo význam, když by v podstatě se dostali na svobodu tihle lidé a pak by šli někam, já nevím, domů nebo kamkoliv jinam a tam by v podstatě se potýkali se stejným problémem, taky by neměli elektřinu doma, stejně jako v kriminále, že jo. A naopak si myslím, že by to posílilo jenom to, že by se daleko víc kradlo a tak dále, protože na blackouty a na podobné výpadky a katastrofy tak čeká kdejaký zloděj. Jo, kde jaký prostě kriminálník si říká, že prostě teď, když hold jakoby 14 dní nebude elektřina, no tak bude třeba něco vykrást, jo, nějaký, já nevím, alarmovaný věci a tak dále, každý si to umí představit. Takže jako za mě je tohle v podstatě jakoby hloupost a nevidím jediný důvod, proč zrovna tohle to oni řeší. Já si myslím, že v první řadě by se měli starat hlavně o domácnosti a starat se zároveň o to, aby ty sítě zůstaly funkční, aby k žádným blackoutům nedocházelo. Jo, ale to souvisí s tím problémem, někdy jsme o tom taky už mluvili, že pokud se obestaví nebo zastaví ty plynový a uhelný elektrárny, no tak blackout je věcí pak nevyhnutelnou. Jo, teď je otázka akorát kdy a ne jak dlouho.
protože výhoda těch plynových elektráren, jo, stejně tak řekněme i těch uhelných, i když tam by se to dalo rozporovat, tak je rychlost. Jo, rychlost toho vyvažování té elektrické sítě a v podstatě jako zabránění toho blackoutu. Jo, a pokud stát se zbavuje těchhlech v uvozovkách jistících elektráren, tak samozřejmě pak ty blackouty nastanou. Jo, je jenom otázka času, kdy. Jo, nebudeme se bavit, jestli nastanou, nenastanou. No prostě nastanou, protože na zelenou energii nebo na tu výrobu a potažmo i jadernou energii, tak nelze úplně tak spoléhat, tak jak se jako zdá, nebo tak, jak si někteří myslí, jo, že když si hodí pár panelů na střechu, že prostě všechno funguje. Takhle to úplně není, takhle to nejde a rozhodně takhle nefunguje ta hlavní infrastruktura. Jo, nebudeme se bavit o tom, jestli je někdo energetický ostrov, jestli je sám sobě soběstačný a tak dále. Ale i kdyby měl, jo, nakrásno tolik panelů, že prostě ho to nějakým způsobem utáhne, tak se třeba stane to, že bude málo sluneční energie a v podstatě ten systém mu taky zkolabuje. A pak potrvá prostě nějakou delší dobu, než to zase nahodí, než zase rozfungujou ty baterie a tak dále. Jo, prostě není to úplně jako jít a rozsvítit si v obýváku, že jo, cvaknutím. Takhle to prostě nefunguje v té energetice a to si myslím, že je hlavní jako věcí, kterou by měli řešit, jo, a ne řešit, jestli tamhle drobný nějaký mukly propustí, jo, to je zase takový jako důvod úplně pro mě jako nepochopitelný. Jo? Když třeba naši otcové měli uhelný prázdniny, protože nebylo uhlí, tak zůstali doma. Jo, nechodili třeba do školy, nebo jo, bylo to nějaký složitější. A teď bychom tyhle ty energetické jako prázdniny měli dát v podstatě do věznic. Jo? Teď to je bábol, to takhle prostě nejde. Jo? Takže my budeme držet děti doma a mukly radši pustíme ven, aby náhodou jako tam nebyly po tmě. Jo? Což je jejich trestem samozřejmě odnětí té svobody a ten trest by neměl jít jen tak jako snadno přerušit nebo jo, zrušit nebo prominout. Jo? Myslím si, že tohle je otázka jako věcí spravedlnosti a tu nejde jako obalamutit v podstatě jenom na základě nějaký energetiky. Jo, protože stát je o toho, aby tu energetiku tady lidem garantoval a nějakým způsobem provozoval. Jo, to, že my jsme se dostali do takového stavu, v jakém jsme, tak to je věc sice jako druhá, ale jako velice špatná a je potřeba s tím něco dělat. Tak samozřejmě tady je totiž to s Berlínem je problém ten, že Berlín, já už jsem to několikrát říkal, jede jak co se týče topení, průmyslu, tak ale i elektrické energie, zejména právě na plyn. Berlín je z největší části v podstatě zásobován elektrickou energií z plynových elektráren, proto se tam o těch výpadcích proudů, o těch blackoutech hovoří s velkou vážností a čím dál samozřejmě častěji. Jo, je jasný, že Němcům za 2 měsíce plyn prostě dojde. Jo, oni se teďkon snaží a to je další takový téma, který jsem chtěl tobě, nebo taková zajímavost, kterou jsem chtěl tobě i posluchačům zmínit. Oni teďkon se snaží rychle postavit tuším 2 další LNG terminály, ale pozor, ty terminály, aby je mohli postavit, tak potřebujou takzvaně vyčistit ty přístaviště a chtějí do moře nebo kolem do těch vod, jak jsou ty přístavy nebo mají být, tak chtějí nalejt spoustu chloru, tuším, prostě jedu, aby tam zabili, nebo v podstatě zabili mušle a korály a všechno, co tam je,
aby jim to náhodou neucpávalo ty jejich nějaký přístroje nebo stroje, je to jedno. Zkrátka dobře, tady opět vidíme, jak ta jejich zelená udržitelná ekologie je likvidační proti tomuto plánu a vůbec proti tomuto postupu se samozřejmě zvedly ty skutečné ekologické organizace a ty úplně šílej z toho, co se vlastně teďkon kolem toho LNG nebo respektive té infrastruktury, té výstavby nové infrastruktury děje. Takže to jenom na okraj, že tady se hroutí jak domeček z karet ta v podstatě ta fáma, že udržitelná zelená energie nebo že ten přechod na tu zelenou energii bude ekologicky nezávadný. Naopak, my už se dneska setkáváme s tím, že ten přechod nám tu ekologii narušuje a to teda drastickým způsobem. Jo? Takže to je další taková zajímavost z Německa. Nyní se dostanu k dalšímu tématu. Frank-Walter Steinmeier, což je spolkový prezident Německa, tak ten prohlásil, že lidé, němečtí občané, si budou muset zvyknout na to, že si budou všichni muset, jak se u nás říká, utáhnout opasky. Psal o tom, tuším, dneska to vyšlo, nebo včera, Die Welt, že už nebude dostupnost všeho, na co byli zvyklí, že už v podstatě nebudou mít tu životní úroveň takovou, na jakou byli zvyklí, no a že za to samozřejmě za všechno může Putin. Takže Frank-Walter Steinmeier se rozhodl podpořit ten plán, a nyní dobře poslouchejte, bohaté zdanit tak, aby se podíleli vlastně finančně na té takzvané pomoci té střední vrstvě a té nízké vrstvě obyvatel, a že tedy zdaní a v podstatě, že spadnou jakože na tu jejich úroveň, protože Němci nebo německá vláda se rozhodla pro ten 200 miliardový balíček a je třeba ho z něčeho zaplatit. Já co vím, tak v Bundestagu se mluví nadále i o tom, o čem se mluvilo i zde v České republice a pokud vím, tak i na Slovensku, a to o zvýšení daní z nemovitostí. A teďkon přijde v podstatě to nejdůležitější. Kdo jsou ty nejbohatší vrstvy Němců? Tak rozhodně mezi ně nepatří lidé, kteří jsou napojeni na mezinárodní korporace, které se tedy jako, které v podstatě to jsou podporovány tím státem, majitele obrovských firem, kteří jsou taktéž v podstatě podporují ten Green Deal a tyhle ty věci, ale mezi ty takzvané bohaté patří prostě i občané, kteří například vlastní nějakou nemovitost, bydlí ve vlastním baráku a podobně. Ono totiž v Německu, na rozdíl od České republiky, zas až tolik lidí těch nemovitostí nevlastní. Většina Němců žije v podnájmech a pronájmech, takže tam je situace trošku jiná. A tady je vidět jedna věc. Ano, určitě by se ti největší korporáti měli zdaňovat, ale měli by to být ti,
kteří v podstatě vydělávají na těchto krizích a ne ti, kteří touto krizí nebo těmito uměle vyvolanými krizemi trpí. Jirko, jestli tě můžu poprosit teďkon o tvůj komentář k tomu, protože já myslím, že ty by si určitě o tom mohl trošičku líp pohovořit. Tak to určitě, ale hlavní problém není jako zvyšování daní nebo nějaký speciální výběry jako formou té váleční daně, ale největší problém je to, aby se zajistilo, aby jako firmy, které působí v rámci jako naší republiky, tak především tady danili. Jo, to je jako hlavní gro toho, jak si zajistit peníze. Vem si, že prostě tady desítky let utíkají peníze přes různý offshoreové společnosti, jo, přes nějaký karibský prostě daňový ráje, kde daní nějaký prostě mizivý procento. A v podstatě v České republice přiznávají minimum. Jo, já neříkám, že všechny ty kapitálové společnosti tak jsou takhle bezohledný, ale většina z nich jo. Jo. A nejhorší je, že to nedělají už totiž ani společnosti jenom, ale dělají to i jednotlivci. Jo. Když si vezmeme různý ty úniky těch informací, jo, prostě nahodím teď, že jo, Panama Papers, jo, kde prostě jsou tisíce, desetitisíce jedni z nejbohatších lidí, jo, a je tam vidět prostě kolik daní, jak daní, kde daní, jo, prostě a z toho se dá vypočítat krásně, kolik ty státy v podstatě přišly na buben, jo, protože vem si, že ty, když chodíš do práce, tak odvádíš daně, že jo, jo, platíš za to státu, ty peníze prostě odvedeš. A pak je tady prostě skupina lidí, kteří tady taky pracujou, ale žádný daně neodvádí a jdou radši danit do nějakého daňového ráje, kde jsou teda nějaký rezidenti, jo, mají tam tu svoji schránku poštovní, říkají tomu jakoby firma a prostě tomuhle státu nedají vůbec nic. Vůbec nic. Jo, a to je prostě hlavní gro tohodle problému. Jo? Je to, Jirko, opravdu, je to, Jirko, ten výběr. Je to, Jirko, přesně tak, jak to říkáš. Já o tom mluvím zejména proto, protože samozřejmě tenhle ten režim, který politický režim, který tady je a opravdu a říká si demokratický, ale to už je jenom prostě název, to už je bezvýznamný slovo v dnešní době, tak teda v jejich případě myslím, tak samozřejmě, že oni považují právě za ty bohaté pouze vybrané skupiny, tak jak si to popsal ty, jak jsem to popsal já, a pozor, oni považují za bohaté i lidi nebo i střední podnikatele, jo, a podobně. Vlastníky nemovitostí, jo, takže, nebo nejenom nemovitostí, třeba když je nějaký sběratel uměleckých děl a podobně, jo, a tady postupně právě začne docházet k tomu vyvlastňování tou formou právě těch neúměrně zvýšených daní a těch restrikcí vůči tomuhle tomu. Mně tohleto samozřejmě strašně vadí, protože já jsem člověk, který, když je někdo milionář a vybudoval si firmu ještě v tom prostředí, ve kterém my žijeme, v tom tržním a ekonomickém, jo, a podařilo se mu přes všechny ty peripetie prostě si něco vybudovat, je férovej, tak a i u nás jsou takové firmy. Jo, já nechci teď nikoho jmenovat, protože aby se nesnesla nějaká na ty dotyční, nějaká, já nevím, kritika, nenávist a podobně, ale jsou tací. Tak já vidím jako obrovskou nespravedlnost, když by jim to ten stát na takovýmhle způsobem sebrat. A kor, když takové firmy zaměstnávají další lidi,
dávají jim slušný platy a podobně. Mně to připadá jako tak trošku jako začátek možná kolektivizace v 50. letech. A vůbec celkově mi to začíná připomínat, a to se teď bavím zejména o Německu, právě to, co se dělo v 50. letech tedy u nás. A můžu teda říct, že mi z toho je docela dost smutno. Protože ti, kteří dneska ještě si říkají, a taky znám pár lidí, kteří jsou na tom opravdu velice nadstandardně dobře, a oni říkají, ne, vždyť my musíme podporovat tenhle ten režim, když oni hájí tu demokracii a hájí i naše zájmy, tak bohužel tito lidé, i na tyto lidi dojde. Je to prostě nevyhnutelný, a to z toho důvodu, že ta ekonomika a hlavně ten průmysl jde naprosto dolů. A dolů ještě půjde celý příští rok, protože to potvrdil právě i sám Frank-Walter Steinmeier, a proto taky měl to prohlášení, který tedy měl. Takže tady s tímhle ctím, ne s touhle vládou, jo, nebo s těma dle vládama, ale vůbec s tímhle celým systémem, který se úplně přetočil, ti lidé nebudou jednoho krásného dne nic vlastnit a budou šťastní, protože budou muset být. Já jsem koukal teďko na jeden film, já se přiznám, jsem 3 roky se nedíval na televizi, nedíval jsem se na žádný film, neměl jsem na to ani náladu, ani čas. A já jsem si tam všiml jedné věci, a to tý, že se tam strašně v těch nových filmech začíná protlačovat ta ideologie právě v tom smyslu, nebudeme nic, všichni budou pracovat, všichni budou mít všeho stejně a všichni budou šťastní. Jo, a když jsem tohleto v podstatě slyšel, tak říkám, dobře, sice je to film, ale oni tu propagandu prostě jedou na úplně všech úrovních a skutečně nás do toho ženou. A já bych rád pohovořil o tom, proč se tomu tak děje a proč je tak těžký tomu bránit, ale jak je možný to zvrátit. Tím tahounem nebo tím fárplánem je, jak jsem zmiňoval na začátku, agenda 2030 udržitelného rozvoje, který je v podstatě pro většinu lidí neudržitelný. Ten rozvoj je udržitelný jenom pro ty globální hráče přisátý na politické elity. A my jsme si tu agendu tak částečně rozebírali docela dost často a já jsem to teďkon, aby to opravdu pochopil úplně každý. Tak jsem z toho udělal, řekněme, takový výčet toho nejdůležitějšího a hlavně, aby bylo všem jasný, že tahleta agenda není něco, co neexistuje, nebo něco, co je prostě co člověk může ignorovat. Agenda 2030 udržitelného rozvoje a pozor, Pařížská dohoda jsou společně spojený. Minimálně Evropská unie je vede jako jednu společnou agendu. Jedna bez druhý nemůžou existovat. Mezi hlavní aktéry agendy 2030 potom patří OSN, Rada Evropy, pozor, neplést si s Evropskou radou, WHO, Světová banka a Evropská unie. A pak je tam samozřejmě spoustu přidružených aktérů, což jsou mezinárodní banky spadající pod Světovou banku. A já je tady nebudu číst, protože to je zbytečný, ale patří mezi ně ti takzvaní filantropové, nevládní neziskové organizace,
nadnárodní banky a korporace a politici na národní úrovni. To je taky důvod toho, proč v podstatě se tady děje to, že se mění náhle volební pravidla, že se dostávají k moci politické strany, které by jednotlivě sami o sobě neměly šanci a podobně. Agenda 2030 pro připomenutí tvoří 17 takzvaných cílů udržitelného rozvoje a k nim 169 přidružených cílů. Slovy výzvy Evropské unie mobilizuje všechny země a zainteresované subjekty, aby usilovali o dosažení těchto cílů a ovlivňovali domácí politiku. Ve skutečnosti v překladu se ale jedná o vnucení vůle globalistů ovládajících zejména OSN, a my jsme na to upozorňovali už v roce 2015, všem zbývajícím na celém světě. Politicky jsou vnucovány právně závaznými mezinárodními smlouvami, které jsou přes mezinárodní organizace vnucovány jednotlivým státům. Ve většině případů jsou nadřazeny potom národnímu právu. A já chci jenom upozornit, že Agenda 2030 je právně závazná mezinárodní smlouva, stejně tak jako Pařížská dohoda, kterou jsme povinni plnit, my jsme povinni se jí řídit, protože je nadřazená národnímu právu, a v roce 2016 ji přijal Sobotka a jeho socdemácká vláda. A možná je ještě dobré zmínit trošku tu historii. Ta agenda 2030 navazuje na agendu 21, která pochází z počátku 90. let, tedy okamžitě přišla na stůl po pádu režimu, ale protože se do roku 2015 nepodařilo tedy v ní nějakým způsobem postoupit tam, jak se očekávalo, nebo tak daleko, jak se očekávalo, tak samozřejmě poté přišli s úpravou a rozšířením této agendy udržitelného rozvoje 2030. Takže z toho jasně vyplývá i to, že tady byla změna, politická změna, naplánovaná po dalších, řekněme, 30 letech, a jak je vidět, tak k této změně se velice rychle už teďkon blížíme, protože časově trošku zaostávají. Jirko, než se dostanu k těm bodům, tak já bych sem tě poprosil, nebo se tě chci zeptat, jestli k tomu něco máš. No, ono hlavně je potřeba trošku vyzdvihnout to, že v podstatě tohle je nová ideologie a je to i nová ekonomika. Mm-hmm. Jo, takže ono celkově, tohle to, jak jsi říkal, jo, z toho filmu a tak dále, jo, že prostě nikdo nic vlastnit nebude a bude šťastnější, v podstatě je nová ideologie. Je to takový moto nějakého jakýhosi nového režimu, kde v podstatě nikdo nic vlastnit nemůže, nebo ani nebude muset, protože všechno bude jenom jako subdodávka nějakou službou. Jo, prostě všechno bude na pronájem. Jo, narození bude jakoby na pronájem, dokonce i rakev bude na pronájem, stejně jako hřbitov prostě bude na pronájem. Jo, a takhle vlastně jakoby to se má stát toho, že člověk přijde vlastně na svět jako bez ničeho a stejně taky odejde. Mm-hmm. Jestli si rozumíme, jestli to říkám dost přesně, ale prostě takhle by to jako mělo být. A dneska už, co se týká té moderní ekonomie, tak oni už o nás hovoří v podstatě jako o dinosaurech. Jo? Že my jsme zvyklí jako na peníze a že na nějaký převody a že dluh se má platit a podobně, jo, tak my už jsme dinosauři, my už jsme za horizontem, jo, prostě normálně uvažující lidi, už v podstatě pro ty nový generace těch rádoby ekonomů v podstatě jsou na vymření, jo, a to se tak nějak jako týká úplně všeho,
Jo, stejně tak, kde budou brát peníze. Oni tolik bohatých lidí nemají a nemají ani možnost je natolik jakoby vykrást nebo ukrást jako stát. Jo, takže kam šáhne tam, kam může. Takže sáhne na běžný pracující, na malý a střední podnikatele, jo, nějaký, řekněme, národní firmy ještě taky jako schroupne, ale co se týká nadnárodních společností, různých těch trustů a různých investičních fondů a tak dále, no tak tam nikdy nesáhne. Tam ty peníze vždycky zůstanou. A kde je stát bude brát, no tak samozřejmě nejníž. Jo? Proto, jak jsi říkal, že je to celý, že se ti to zdá celý převrácený, tak ano. Jo, je to tak, jo, je to celý převrácený. Jo, oni teda vypráví, že tady budou brát bohatým, jo, ale bohatý bude kdo, jako za chvíli. No. No, bohatý člověk bude vlastně ten, co vlastní auto. Oni ty, jo, tak, oni ty přesně, oni ty hranice budou dál a dál snižovat, dokud bude co brát, a až nebude mít vůbec co brát, tak pak řeknou, no tak už jste stejně všichni chudí, tak tady máte nepodmíněný příjem, sociální kredity, kdo z vás bude hodnej a poddajnej režimu, tak dostane nějaký bonusy navíc. No, je to oni tak. Oni si to vyzkoušeli v Anglii, jo. Třeba teď, jak je tam ten nový premiér, ten Rishi Sunak, jo, tak on měl problém. On měl problém, protože oni tam mají jakýsi nějaký jakoby nepodmíněný příjem, jo, říká, někdo tomu říká podpora, jo, někdo tomu říká sociální kredit. Jo. A vlastně on měl obrovský problém loni, když tím jakoby rodinám nebo tím, který tenhle ten příjem jako zvláštní pobírali, tak jim snížil, jo, tu výplatu. Mm-hmm. Takže proto možná on tenkrát jakoby v tom prvním kole nevyhrál, jo, oproti trasový. Teď se mu to teda jako povedlo, jo, ale já se nedivím, že se mu to povedlo, protože jak jistě víš, tak všichni to ví, tak nějak, nebo asi vědět by měli, tak vlastně ten Sunak tak je jeden ze Světového ekonomického fóra, jo, účastník. Jo, je to zase jakoby student toho Young Schwaba, Global Leaders. Jo, tak, jeho jakoby kámoš, a moc se o něm jakoby neví. Jo. Nicméně on je nejbohatším poslancem. Jo, to je jakoby první taková jako záhadná věc, jo. Druhá věc je ta, že svoji kariéru začínal u Goldman Sachs, jo, jak jinak. A ještě se stal jakoby partnerem, nebo takhle, našel si ženu, která no, v podstatě její otec jako vlastní nějaký obrovský IT společnosti, snad i podíl v Amazonu a tak dále, takže on jakoby pěstuje poměrně dost tu ekonomiku, ale sám sobě si ten opasek neutáhne, protože jak jsem mluvil o těch offshorech, tak on je jeden jakoby z hlavních lidí, který má právě tyhle ty offshory, jo, a předtím, než se stal ministrem, tak udělal taky takovou jako jednu zajímavou věc. Jo? Něco jako my známe svěřenecký fond. Jo? Takže taky, jo, Kajmanský ostrovy si vybral, jo, jako svoje daňový místo a tak dále. Jo? Takže vem si, že tohleta věc prostě toho okrádání těch států a prostě celkově, jo, tak je naprosto strašná. Jo, a je to napříč celým světem. Napříč celým světem, opravdu. Jo, že většina těch vlád prostě obsahuje tady ty různý nějaký podivný lidi, který eventuálně při jejich jako rozkrytí by měli skončit minimálně na 20 let v base. Jo. Já jsem o tom bytostně přesvědčený. Ono samozřejmě to úzce souvisí s tím dnešním tématem té agendy 2030. A
Já teda v rychlosti vezmu ty body, protože se nám krátí čas, kde prostě už musí každý pochopit, že oni podle toho opravdu jedou, už spoustu věcí podle toho dokázali a je potřeba těm, kteří říkají, ale vždyť ona je krásná, vždyť ono je to, ty cíle jsou úžasný, tak jim otevřít oči a říct jim ano, ty cíle sami o sobě jsou úžasný, ale podívejte se na právní normy, kterými jsou prosazovány a ty právní normy nás vedou úplně opačným směrem. A to je to, co ty lidé právě nevidí. Tady jsou body jako ukončení chudoby ve všech jejich podobách na celém světě. Je to utopie samozřejmě, ale oni vytvořili chudobu nebo vytvářejí jako záminku, protože ji chtějí odstranit centralizovanou kontrolou globálních financí a centrální světovou bankou. No a kdo je v popředí? Samozřejmě jeden z hlavních aktérů Světová banka. Bod číslo 2. Ukončit hlad, zabezpečit potraviny, zlepšit výživu a propagovat udržitelné zemědělství. Naprosto to teďkon popisuje ten nový zemědělský plán Evropské unie na roky 2023 až 2027. Opírá se samozřejmě o Pařížskou dohodu. Je to tedy opět, jde to z toho, ze zdrojů OSN a Evropské unie. O co se ve skutečnosti jedná? Opět hlad se vytvoří jako záminka. Proč? Aby se maximálně utlumila živočišná výroba. Hlad chtějí odstranit opět jedně centralizovanou kontrolou světové produkce potravin. Co se týče té živočišné výroby, tak maso bude zanedlouho opravdu velice luxusním zbožím. Je to něco neuvěřitelného. Za třetí, zajištění zdravých životů a propagace blahobytu pro všechny lidi každého věku. Co se za tím blahobytem skýtá? Zažili jsme to teď poslední 2 roky. Povinná očkování a samozřejmě rozmach farmaceutický medicíny. Zakazuje se a je pošlapávána například alternativní medicína. A tady je hlavním hráčem WHO. Bod číslo 4. Inkluzivní a spravedlivé kvalitní vzdělání a propagace rovné příležitosti pro celoživotní vzdělávání pro všechny. Tak tady se bavíme o zavádění inkluze a ideologií do škol, utlumení faktického vzdělávání, vzdělávání pouze určitých, určených osob, hlavně do neziskového sektoru a podobně. Bod číslo 5, dosáhnutí rovnosti pohlaví a posílení úloh všech žen a dívek. My tady sledujeme ten šílený feminismus. Jedná se o rozdělení společnosti na třídy takzvaně utlačovaných a utlačovatelů, popírání biologických, společenských a sociálních rozdílů mezi pohlavími a společnosti vnutit genderovou ideologii, LGBT ideologii a další. Samozřejmě tady hraje v tomto případě hraje velkou roli Rada Evropy se svojí Istanbulskou úmluvou například. Bod číslo 6. Zajištění dostupnosti vody a hygieny pro všechny a její udržitelný management. Nás ještě čeká krize s vodou. Teď rozjeli krizi potravinovou a rozjedou ještě krizi s vodou. Opět jedná se o centralizovanou kontrolu všech vodních zdrojů a zásob. Vodu chtějí pouze na příděl, stejně tak jako palivo, stejně tak jako potraviny a podobně. Nejedná se tady o nic jiného, než centralizovat, přerozdělovat a v podstatě je to všecko v rámci například té oběhové ekonomiky, o který mluví tady Jirka. Jde to z OSN, opírá se to opět o Pařížskou dohodu, právní dokument. Bod číslo 7, zajištění přístupu k dosažitelným, spolehlivým, udržitelným a moderním energiím pro všechny. My to sledujeme dneska v přímém přenosu. Opět se tady centralizuje kontrola všech energetických zdrojů a zásob. Jak jsem říkal, energie bude prostě na příděl. Právní prostředky jsou k tomu Green Deal, Pařížská dohoda, aktéry jsou k tomu samozřejmě v našem případě zejména Evropská unie, ale i Světová banka a podobně.
Bod číslo 8. Propagovat trvalý, inkluzivní a udržitelný ekonomický růst, plnou produktivní zaměstnanost a slušnou práci pro všechny. Jedná se opět o centralizaci, o centralizovanou kontrolu veškerých ekonomických aktivit, a to skrze tedy toho global government a obchodní zóny. Samozřejmě k tomu patří deindustrializace, ke které dochází nyní v Německu, což je katastrofa pro celou Evropu. Opět práce na příděl. A Světový ekonomický fórum už se v době covidový netajilo tím, že bude skvělý, jak lidi budou jeden týden třeba chodit do jednoho zaměstnání a druhý týden budou chodit do jiného zaměstnání, kde budou vykonávat úplně jinou činnost, protože prostě ta práce pro všechny nebude. A tady v tom hraje roli opět hlavně Světová banka. Bod číslo 9. Vybudovat pevnou infrastrukturu, propagovat všezahrnující a udržitelnou industrializaci a podporovat inovace. No tak tady jde o vybudování masových obytných zón a v podstatě sdělení, že industrializace je nadále neudržitelná, což už teďkon sledujeme. A největším prostředkem je k tomu samozřejmě Green Deal a Pařížská dohoda. Bod číslo 10. Snížit nerovnoprávnost v rámci zemí i mezi zeměmi. Tak to je naprosto totální utopie, protože tady se jedná o faktické zavedení nějakého pseudokomunismu, kdy všichni zůstanou nakonec stejně chudí. 11. Zajistit, aby města a lidská osídlení byla inkluzivní, bezpečná, odolná a udržitelná. Jedná se tady opět vytlačit lidi tam, kde je půda, zavřít je do hustě osídlených aglomerací, které jsou zabezpečeny nepřetržitým například kamerovým dozorem, kde se musí prokazovat těmi různými green passy a já nevím čím vším. A samozřejmě já jsem teďko narazil na aktuálně.cz na článek, kde jsou ty satelitní města, nebo ty vesnice satelitní, které jsou budované v blízkosti velkých měst, tak je tam po nich pliváno, protože je to prostě zejména ideologicky něco nepřípustného, jo, pro ně. Takže už toho taky začínáme být svědky. Zajištění udržitelných vzorců spotřeby a produkce. Tady není o čem mluvit. Jedná se opět o centralizovanou kontrolu veškeré produkce a distribuce, zavedení nových ekonomických systémů, o kterých my jsme tady samozřejmě několikrát hovořili, oběhová ekonomika a ekonomika zúčastněných stran. 13. Podniknout bezodkladné kroky v boji proti změně klimatu a jejímu dopadu. Opět deindustrializace a odsunutí lidí z půdy, aby se svět zachránil v podstatě před něčím, co neexistuje. 14. Chránit a udržitelně využívat oceány, moře a mořské zdroje pro udržitelný rozvoj. No opět centralizovat regulaci oceánů, moří a všeho, co je v nich. 15. Chránit, obnovovat a propagovat udržitelné využití pozemských ekosystémů, provádět udržitelnou správu lesů, bojovat proti přeměně krajiny v poušť, zastavit a zvrátit úbytek půdy a zastavit ztrátu biodiverzity. Jedná se opět o odsun lidí z půdy do těch obytných zón a na většině území planety jim zakázat pohyb. My vidíme, co teďkon Evropská unie v rámci toho nového plánu dala jako jeden z hlavních nařízení s tou orbou půdy. To všechno se prostě už děje. 16. Prosazovat mírové a inkluzivní společnosti pro udržitelný rozvoj, poskytnout přístup ke spravedlnosti pro všechny a vybudovat účinné, zodpovědné a inkluzivní instituce na všech úrovních. Ne, jedná se o to, že prostřednictvím naprosto nelítostního policejního státu to budou oni, kdo budou zajišťovat nikoliv mír, ale pořádek. Lidé budou podrobeni jejich představě spravedlnosti a oni budou určovat, nebo teda ty vlády jejich, že kdo vůbec vládu povede. A pozor, ještě jedna informace z Německa. Tam teďkon vyšel novej vládní dokument, kde se do budoucna plánuje to, že lidi už nebudou chodit k volbám, ale že za ně
budou že volby v podstatě budou digitální s tím, že i ty počítače za ně rozhodnou, kdo bude nejlepší jako ten kandidát a dá se mu ten hlas. Je to něco neuvěřitelného. Já vám to potom, až nebudu mít čas, přeložím a trošku si o tom popovídáme víc. 17. Posílit prostředky pro zavedení a revitalizaci globálního partnerství pro udržitelný rozvoj. Nejedná se o nic jiného než o konec národní suverenity, kdy veškerá moc přechází do rukou globální nebo chceme-li světové centrály a bavíme se tady například o OSN, který prostě je totálně prostě pod kontrolou globalistů a to už dlouhodobě. Takže to jenom tak v rychlosti jsem chtěl říct v podstatě, co obnáší ta agenda udržitelného rozvoje. Jirko, my si teď dáme přestávku. Vážení a milí posluchači, za 15 minut nám můžete volat, telefonovat, psát SMSky. Budeme se na vás těšit. Telefonní číslo do studia je 608-06-65-958. Já se omlouvám, že jsem mluvil tak rychle, ale chtěl jsem ty body se dostat k ním ke všem a my si po přestávce o nich budeme povídat samozřejmě i nadále. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Jirko? Hezký večer všem. Tak. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Zdravím ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, ahoj, přátelé, hezký večer. Tak, výborně. Já zopakuji telefonní číslo do studia, můžete psát a volat na telefonní číslo 608 065 958. A než se dostaneme tedy k vašim dotazům, tak já jenom ještě uzavřu ten první blok, protože jsem se nedostal k té nejdůležitější informaci, ke které jsem se dostat chtěl. Samozřejmě nabízejí se různá řešení nebo různé směry řešení těch dnešních krizí, ať se jedná o krizi migrační, ať se jedná o krizi energetickou, ať se jedná o inflaci, ať se jedná o krizi energetickou, potravinovou a podobně. Každopádně já jsem naprosto přesvědčen o tom, že je potřeba na té legislativní úrovni začít bořit ty šílené, ta šílená monstra, jako jsou právě tyto hrozné mezinárodní smlouvy a v podstatě od nich odstoupit. Protože nikdo nemůže žádný stát na světě nutit v podstatě tyto smlouvy, ať už je to Agenda 2030, ať už jsou to pařížské dohody a podobně, mít prostě schválené, ratifikované a podobně, odstoupit od nich lze. Jiné je to samozřejmě na úrovni Evropské unie, tam ty směrnice a nařízení mají jiný proces, ale tyto globální smlouvy, úmluvy se dají vypovědět relativně jednoduše. Proč nebo jak to vím? Vím to úplně jednoduše, protože jsme se s tím setkali už při globálních paktech, které taktéž spadají pod agendu 2030. Tam jsme nepřijali ten šílený migrační, stačilo vyslat jenom v podstatě vyslance do OSN a sdělit, že nepřijímáme Marrakeš a tak dále a tak dále. Istanbulskou úmluvu nemáme do dneška naštěstí ratifikovanou. Klidně máme ji tedy podepsanou, takže klidně můžeme od ní odstoupit. Nic nám v tom nebrání. Druhým důkazem je, znovu se k tomu vracím, bývalý americký prezident Donald Trump, který od pařížské dohody okamžitě odstoupil, vypověděl, přestal posílat peníze do WHO, jednoho z těch hlavních aktérů. Takže ty cesty tady jsou. Bohužel potřebujeme mít takové politiky, kteří by za prvé této problematice zcela rozuměli
a za druhé, kteří by měli odvahu na to, to odstoupení od těchto smluv prosazovat. Protože dle mého názoru na té politické úrovni je toto ten hlavní krok, kterým bychom se jakožto stát měli vydat. Jirko, co ty na to říkáš? No, rozhodně je fajn jako od takovýchhle šíleností odstupovat. Jo, já jsem teď se trošku jakoby začet, tady jsem si otevřel jakoby nějaký archív Světového ekonomického fóra, tady je jasně napsáno jakoby ta deklarace, kam to směřuje. Jo. Prostě je čas obnovit vztah mezi financemi a reálnou ekonomikou. Ano. OK, proti tomu by nikdo nic neměl. Jo. Mm-hmm. Ale dál to pokračuje na čase, aby veřejné a soukromé finance podpořili přechod k podružitelnému a jako budou odolný budoucnosti jako pro všechny. Jo. Takže tady je jakoby zřejmé, že někdo nás jakoby tlačí k něčemu, k čemu třeba my nejsme úplně připraveni nebo nechceme. Jo? Jo? Takže to jakoby mě vadí, jo? Ten zásah prostě enormní do těch našich svobod, protože já si myslím, že o našem majetku a o našich svobodách a o tom vlastně, co chceme nebo nechceme, bychom se měli rozhodovat sami. Jo? My nepotřebujeme tady nějakého Klause Švába a podobný, aby nám řídili v podstatě životy, jo? Co budeme jíst, kdy budeme spát, kdy budeme topit, kam budeme chodit do práce, jo? A tak dále a tak dále. Prostě je to navázaný na všechno a tato agenda v podstatě tohleto jenom potvrzuje. Jo? A pak řeknou, no ale teď vy jste si to přáli, teď ano, vy jste s tím souhlasili. Přijali agendu, jo, vy o tom víte přece. Jo, Jirko, jo, máme první telefonát, tak jestli se nebudeš zlobit, já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, je to rádio, Svobodné rádio? Ano, Svobodné rádio, studio Berlín. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat toho pána na jednu otázku, jestli by to lze. No, jestli v tomhle tom havlofašismu se můžu na něco zeptat. U nás se můžete ptát na cokoliv. Dobře, děkuju. Tak se ptejte. Chtěl jsem se zeptat toho pána, je to asi VK zřejmě z Aeronetu, pokud mu to předáte tu otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli si myslí, že tak se nám to nějak přerušilo. Tak zaprvé na Svobodném rádiu pan VK není, takže se omlouvám, ale rozhodně panu VK žádnej dotaz nedáme nebo nepředáme. Mým hostem je Jiří Froněk, takže je lepší, když se hosté ptají přímo Jirky Froňka na dotazy, pokud tedy mají dotaz na hosta. A jestli teda pan posluchač poslouchá dál, tak může samozřejmě znovu zavolat, ale poprosím tedy, aby si stlumil i rádio, protože jsem slyšel tam vzadu ozvěnu, tak pravděpodobně ho to mátlo a to spojení se přerušilo. Takže Jirko, můžeš, jestli chceš ještě něco doplnit k tomu, o čem jsi hovořil před tím telefonátem, tak já ti dám prostor, abys to samozřejmě doplnil. Já myslím, že ne, ale co se týká vlastně těch ekonomik nebo vůbec toho narušení světa, jo, tak my se bavíme o Německu jakože 200 miliard a podobný takový cifry, jo, ale co je třeba překvapením, takže Japonsko jako takový, tak v podstatě jakoby vytvořil nějaký stimulační balíček 500 miliard. Jo, jakože půl bilionu na naše v podstatě, což je poměrně jakoby hodně peněz. A přitom Japonsko je jako stabilní, ale jde vidět, že ten globální svět je prostě natolik provázaný, že jakýkoliv průser v uvozovkách, jo, průser, jako omlouvám se, že jsem zprostej, tak se týká ale všech. To není zprostý slovo, Jirko.
to je naprosto v pořádku. No. Jirko, my tu máme další telefonní hovor, takže já ho přijmu. Tak ještě jednou dobrý večer. No, prosím. Tak, ano, já bych se... Povídejte. Mám se představit, nebo mám se představit nějakou rakušeskou gestapu, nebo já bych se chtěl zeptat jenom na jednu klasickou otázku. Hmm. Jestli i těch pánů, co tam teďka mluví, jestli, pokud to můžete jim říci, nebo prostě říci, já se jmenuji Pepa a je mě 50 let a chtěl bych se jich zeptat obou dvou, jestli pro ně je horší Mnichovská dohoda nebo 17. listopad. Mm-hmm. Dobře, my vám samozřejmě... Jestli, co je pro ně horší pro národ? Mm-hmm. My vám na to samozřejmě odpovíme, takže poslouchejte dál a děkujeme za dotaz. Tak, Jirko, co vnímáš jako horší, Mnichovskou dohodu nebo 17. listopad? Horko těžko se dá jakoby vybírat, jo? Protože veškeré ty události historické, a samozřejmě to není jenom Mnichov, není to 17. listopad, ale jako celkově těch událostí je mnoho, horko těžko říct, která je horší nebo lepší nebo přijatelnější, nebo jo, nevím, prostě špatně se mi hledá úplně v tomhle. Každopádně, když se podíváme na nějaký posun, jo, posun, ke kterému došlo, teda od 17. listopadu, ano, přineslo to spoustu dobrýho, ale zároveň i spoustu špatného. Jo, protože jakákoliv změna prostě přináší změnu jako řádu. Jo. A ty začátky si myslím, že byly velice slibný. Myslím si, že spousta lidí byla spokojenější, než byla za socialismu. Ale dneska už vidíme to trošku jakoby jinak. Jo. Dneska už prostě se zase jakoby vracíme někam, kam nás někdo tlačí a kam prostě nechceme. Jo, zase prostě ty svobody jsou upírány, jsou zavíráni lidi za názory. Jo, je v podstatě jakoby asi teď úplně jedno, jestli to řekli jako dobře, řekli to špatně, to já teď úplně nevím, nemám ani náhled jako do spisu, nebo něco, nemůžu posoudit, ale už jenom ten fakt toho, že někdo prostě bude odsouzen, jo, k žaláři nebo do kriminálu prostě za nějaký svý názory, tak je prostě špatně. Jo, a zase se vracíme prostě někam tam, kam nepotřebujeme, nebo takhle nechceme. Jo, nebo tam já jsem neměl ani představu toho, že bychom se třeba vrátili. Jo, to mě vadí jako úplně nejvíc. Jo. Jestli pán to spojuje se 17. listopadem, no tak budiš. Jo. Tak řekněme, že ty důsledky toho pak jsou daleko horší. Tak moje odpověď zní, že tyhle ty dvě historické události nelze spolu tak jednoduše srovnávat, protože Mnichovská zrada neměla nic společného s, řekněme, jako ze změnou režimu. Ten režim už tady byl před tou Mnichovskou zradou. Ten už tady byl, teďkon myslím, v Evropě od roku 33, takže tam v těch, jo, a jsou tam další věc, prostě není to, já jako z mýho pohledu, to není úplně možný tyhle ty dvě věci srovnávat. Samozřejmě Mnichovská zrada byl, to je něco, co je neakceptovatelného. 17. listopad a hlavně Mnichovská zrada byla zrada. Jo? To bylo něco, co bylo jasně definované jako prostě zrada na Československu. Když to 17. listopad, ten byl zase postavený spíš na té naději na něco lepšího. Jo, takže to trošičku navazuju na to,
o čem mluvil Jirka. To, že po tom pádu toho komunismu, po tom 89. roce, že už v té době měl Západ naplánovaný v podstatě další, ne převrat, ale další změnu po 30 letech, a to tu politickou, ekonomickou a vůbec, a to navrácení nás nebo nasměrování nás do další totality, tak o tom tehdy nikdo nevěděl a nikdo se ani jako by ho to ani nenapadlo. Tudíž tam jsou prostě diametrální rozdíly. Samozřejmě já považuji ten 17. listopad za nešťastný v tom, že jsem přesvědčený a jsou na to i důkazy o tom, že byl prostě naplánovaný, tam jako o tom není žádná, a že tam ten zájem byl přivést nás prostě do područí jiných mocností, a já tady mám na mysli samozřejmě zejména Německo. Podívejme se, kam nás to dneska, kam nás ta závislost na tom Německu dostává. Patříme mezi 4 nejohroženější země v Evropské unii, co se týče energetiky, jak to například zmínil The Economist. Podívejme se na to, co udělá Německo, když mu teče do bot, tak si dovolí 200 miliard euro napumpovat do takzvaného záchranného balíčku, což nám zde zvýší opět ceny energií a zadluží nás ještě víc, než jsme. Takže ono je to strašně špatně se to srovnává. Tak Jirko, já jdu na další dotaz. Zdravím odvážné kluky. Když vyhrají republikáni senátní volby v USA, změní se díky tomu časem situace k lepšímu i v Evropě? Tak Jirko, já ti nechám odpovědět jako prvního. Rozhodně. Volby jsou 8. listopadu. Mm-hmm. To znamená, že necelých prostě, nevím, 11 dní asi tomu bude, možná 12, já teď nevím úplně, nemám to v hlavě. Jo, nicméně hlavním tématem těch voleb, stejně tak jako u nás, tak bude inflace, jo, zdražování všeho a v podstatě i základních věcí, jako jsou potraviny a spotřební zboží. A to bude prostě klíčová otázka pro volby. Já si myslím, že tímhletím stylem, jakým Biden v podstatě likviduje americkou ekonomiku, jo? Protože samozřejmě ty vojenský dobrodružství a jo, přiznání jakýsi porážky v tom Iráku a tak dále, tak určitě jim neprospěje. Jo? Takže já mám za to, a myslím si to a doufám teda, že oprávněně, že prostě ty republikáni to tam obsadí. Jo? Obsadí to tam, a čímž mám takový tušení, že pak dojde třeba na nějaký mírový jednání nebo na nějaký konečně nějaký jakoby posun, jo? Který my potřebujeme. My potřebujeme především to, aby ta válka už byla ukončena. To je v podstatě jakoby pro nás to nejdůležitější, protože od toho se odvíjí spousta věcí. Jo? To je jenom prostě zdání někoho, kdo řekne, že ne, že tu válku prostě musíme vyhrát, musíme tam do vítězného konce a pak do toho pytle zabalit Putina, tak jak vyvěsil dneska ten drzoch Rakušan. Jo? To je prostě neskutečný, jo? Že si dovolil vyvěsit ukrajinskou a českou vlajku v den československé státnosti, jo? Nebo vzniku Československa, což mi přijde jako minimálně drzí. No, minimálně drzí, a myslím si, že tohle to dělat neměl. Nicméně, vrátím se k tomu. Ty volby v Americe určitě budou mít veliký dopad pro nás jako pro Evropu. Mm-hmm. Jo, to prostě je potřeba si říct.
Jo, oni sice mají inflaci někde okolo 10%. O tom my si můžeme zdát tady. Mm-hmm. Jo, 10% už jsme dávno překonali. Dneska ty ceny nejenom teda, ale především těch potravin, tak jsou v podstatě dvojnásobný. Jo, každý, kdo chodí nakupovat, tak to vidí. Jo, takže takže co si budeme tady hrát na nějaký procentuální vyjádření inflací, když tady se bavíme u potravin o 100%. Tak mezi tím, já než odpovím na ten dotaz, tak mezi tím, co pan Rakušan, já jsem nevěděl, že to nechal vyvěsit on, vyvěsil tu českou vlajku teda v tom, s tím Putinem v tom pytli pro mrtvoli, tak Zelenský se podle agentury TAS rozhodl, že tedy je připravený k mírovým jednáním i s Putinem. Jo, zveřejnila to teda agentura TAS. Takže mezi tím, co tady se jedou nadále, takovýhle frašky, a teď to myslím z toho pohledu, řekněme těch, ty komunikace v tom prostoru mezinárodním, protože já jsem se nesetkal na té globální úrovni s jedinou zemí, která něco Rusku vytýká nebo ho kritizuje v tom rozsahu jako u nás. Jo? Protože to divadlo, co se tady předvádí, to už nemá s diplomacií vůbec nic společného. Jo? A ne, já chápu. Jako, je to, jednu věc. Já chápu, že on si vybral tým. Jo? Já si samozřejmě žádný tým vybírat nebudu, protože já jsem jakoby vlastní národ nevyměnil za cizí. Jo? To stejný pro mě je právě jakoby nepochopitelný to, že na den vzniku Československa prostě se tady vyvěšují cizí vlajky. Jo? Je úplně jedno, jestli prostě budu fandit Ukrajině nebo jí fandit nebudu, to není přece jakoby důležitý, jo? Není to ani jakoby předmět toho, proč by se měla věšet česká vlajka, jenom. Mm-hmm. Jo? Ale vidím, že on si to prostě neuvědomuje. On si vybral tým prostě, a což je teda jako pro něj teda asi Ukrajina pravděpodobně, jo? A vyvěsil jako na budově ministerstva vnitra tady tu jakoby koláž vlajek společně s nějakým Putinem v pytli. To prostě mi přijde úplně uhozený a minimálně nenormální. A Rakušan není nějakej tady jako samovládce, jako autokrat, že by vládl celý České republice. Takže kde on bere jakoby tu drzost toho, že on jako v roli jednoho nějakého ministra, dobře, vnitra, dobře, důležitý ministerstvo, ale jak to, že on sám za sebe může dělat takovýhle věci? Jo, prostě, jo, co bude příště? Příště Rakušan jako co? Odpálí jako raketu sám jako za sebe a tím jako vyhlásí válku, nebo jo, rozumíš, jo, tady prostě jde o to, že my vidíme, že oni nemají strop. Oni prostě si dělají, co chtějí, bez ohledu na to, co chtějí. Nejenom vláda jako celek, ale i lidi. Nemají hlavně zábrany, protože diplomacie se prostě takovýmto způsobem a stylem nedělá. A mně přijde hořce úsměvný právě to, že když už sám Zelenský tedy údajně má být svolný k nějakým mírovým jednáním, tak Rakušan tady předvádí národu a vlastně celému světu takovýhle trapný divadlo. Jo? Já se bavím o té diplomacii teďkon, ne o tom, jestli má někdo rád Putina nebo Rusko nebo Ameriku nebo tak, jo? Ale čistě o té diplomacii. Ten způsob toho jednání a chování, to jsme tady ještě opravdu v historii asi neměli, to, co tady máme teďkon. Nicméně, já bych teda odpověděl panu Radku z Moravy, co se týče toho USA.
Když vyhrají republikáni senátní volby v USA, změní se díky tomu časem situace k lepšímu i v Evropě. Já nevím, do jaký míry oni budou schopni tomu Deep Stateu tam čelit, ale každopádně budou Bidena a jeho administrativu hodně brzdit. A důležitý je to v tom, a s tím souhlasím i s Jirkou Froňkem, že to v podstatě oddálí a nebo v podstatě zamezí tomu přelití toho válečního konfliktu na půdu Evropské unie, tedy i na, řekněme, i na Českou republiku. Já v to pevně věřím, pevně v to doufám a podle těch informací, které já samozřejmě sleduju a dostávám, tak toto by měl být jeden tedy z těch důsledků povolebních, pokud tam ti republikáni vyhrají. Což považuji za velice důležité. Tak, dobrý večer. Počkejte, já to si to otevřu, tu zprávu. Ups. Dobrý večer. Jakou roli v tom, co se děje, hraje papež? Děkuji za odpověď, Pálková. Tak, samozřejmě, já jsem se na to ptal i v církevních kruzích, protože mi je divná jedna věc. A to ta, že já jsem za celou dobu od papeže neslyšel nějaký, řekněme, důraznější vyvolávání nebo provolávání k míru a ke klidu. Já nevím, jestli ty, Jirko, si to někde od něj zaslech, ale já teda rozhodně ne. Ne, a je to dost zvláštní. A jako papež by to měla být přeci jenom jeho úloha. My samozřejmě víme, že tenhle ten papež teda není zrovna nakloněn tomu normálnímu světu, že je to v podstatě člověk, který podporuje tu globální agendu, takže tam já k tomu nemám nějak moc co dodat. Pokud tady máme papeže, který adoruje svazky homosexuálu například a podobně, tak nevím, jestli je to naprosto v pořádku. No. Takže, ale objevily se zprávy už před několika týdny, možná měsíci už, já si to nevybavuju, ale je taky možný, že on se nevyjadřuje teď k tomu globálnímu dění protože podle těch zpráv má být vážně nemocný a pokud tomu tak je, tak samozřejmě je pravděpodobný v tom případě, že se vyjadřovat nemůže, protože mu to prostě nedovoluje ten zdravotní stav, ať jsem teda jako spravedlivej a to je asi tak všecko, co k tomu můžu v téhle chvíli říct. No, tak. Takže to jsou takové věci v podstatě, který mi mezi nebem a zemí. Tak, mezi nebem a zemí. No já spíš myslím, že v tomhletom případě už mezi peklem a zemí. To asi jo, no. Protože tam u církve je vidět ten její vývoj. Že jo, prostě od nějakých, řekněme, konzervativních ideologií a tohleto, na čem v podstatě byla církev založená, na čem ji jakoby Ježíš Kristus žil stavěl, tak dneska vůbec jako neplatí. Jo, to prostě už je úplně jiná organizace v úplně jiném světě a s úplně jinýma papežema. Mm-hmm. Eventuálně by minimálně zasáhly, protože přece jenom na východ od nás jsou víc nábožensky založený lidé, takže si myslím, že tam by jako mír asi od papeže byl spíš
přijatelný než od tady nějakých tlučhubů jako typu Péti a podobných. Jo. No, co se týče, ještě se vrátím k tomu Rakušanovi, protože on samozřejmě natočil video, já nevím, jestli ho Jirko viděl, ale on natočil video, kde jako si přál, aby na Letný dneska nikdo nebyl, aby byla prázdná. V podstatě úplně trapnou formou, naprosto trapnou formou se snažil manipulovat takovýmhle způsobem lidi, takže a to, jak je tam osočoval, jo, to prostě, on sice si dával pozor jakože na jazyk, on tam mluvil o organizátorech, ale jako ten jeho slovník, to prostě to se nedá ani komentovat. Jirko, máme tady ještě jednu takovou zajímavou novinku na té globální úrovni. Elon Musk nakonec převzal Twitter, jednu z, řekněme, z takových největších, nejdůležitějších sociálních sítí, a chce vyhodit čtvrtinu těch vlastně pracovníků, plus teda už vyházel to vedení. A co tomu říkáš? No, mě to nějak jako nepřekvapilo, protože nový koště dobře mete. On už dokonce i na svém Twitteru se přejmenoval, nebo takhle vložil si jakoby na svůj profil na Twitteru jakože šéf Twitteru. Jo, takže tam jde vidět, že svoboda maximálně tak to, co se bude hodit Elonovi. Jo, to si myslím, že jo, že to povede v podstatě úplně stejně jako Teslu. Jo, že tam bude prostě nějaký šéf a nějakým způsobem to fungovat bude. Samozřejmě, že ty informace, když chtěl ten Twitter kupovat, tak začaly jakoby trhy panikařit a začaly dokonce i padat tržní hodnoty, jo. Nejenom teda Twitteru, ale i dalších, jo, jakože Amazonu, Mety a dalších těch sítí, jo, protože to, že jo, vytvoří paniku, jo. Já nevím, jestli zase účelově, stejně jako s Bitcoinama, jo, tehda, tak jestli účelově zase dělal jakoby paniku na trzích, tak aby popadaly ceny a on to měl levnější, to nevím. Je to dost možný. Nicméně se mu to podařilo. Twitter teda nějakým způsobem vykoupil. No a my teď uvidíme, jakým způsobem bude pokračovat, jo, v té nastavené politice. Protože Twitter jako takovej, tak byl velice špatně nastavený. Stejně tak jako Facebook. Jo. To znamená blokace, jo, omezení příspěvků, někdo hodí nějaký příspěvek a nezobrazuje se na zdi, jo, nezobrazuje se. To jo, jsou ty shadow ban, ty šedý bany, nebo jak se tomu říká, že? Ano, jo, a tak dále, jo. Prostě ty sociální sítě samozřejmě reflektují nálady ve společnosti, ale v podstatě ne jako v náš prospěch. Nechtějí prostě svobodně nechat vyjadřovat se lidi, chtějí prostě nějakým způsobem furt omezovat, jo, stejně tak Twitter, Facebook a tak dále, všechny tyhle ty sítě, krom možná VK, ale nevím, jo, tady jako s tou sítí já zkušenosti nemám, ale s tím Facebookem ano. Týká se tohoto tématu se týká i další dotaz. Dobrý večer, četla jsem, že Elon Musk tedy koupil Twittera, ano, koupil. Myslíte si, že to může znamenat pro Donalda Trumpa lepší komunikaci se svými voliči? Děkuji, Naďa. Tak pro Donalda Trumpa by to mohlo znamenat lepší komunikaci. Otázkou zůstává, jestli Donald Trump se na ten Twitter bude chtít vrátit. Protože tam, co si tak matně vybavuju, tak Donald Trump má svoji vlastní nějakou síť nebo platformu, na který je aktivní, a tuším, že se, ale to nevím, na 100% si tím nejsem jistý, ale co si matně vybavuju,
tak vím, že se na Twitter ani po tom, co by ho Musk přebral, nějak jako vrátit nehodlal. Jo, ale říkám, to jenom co si matně vybavuju. Mohu se taktéž mýlit. Ale samozřejmě může to být určitá cesta k tomu, jak teda by Donald Trump mohl opět se nějakým způsobem víc zviditelnit na těch sociálních sítích nebo v tom internetovém prostoru. Takže uvidíme. Tak, máme tady další zprávu. Zdravím, teď jsem si vás chtěl pustit a tři streamy plus hlavní nejdou. Stále se tam opakuje jedna věta a vypne se to, až čtvrtý funguje. Tak já moc krát děkuju za upozornění tady panu posluchači nebo paní posluchačce. Já sleduju, já tady ty streamy vidím, já tu mám na dvou vedlejších streamech tedy nějakou chybu, ale většina těch, nebo ty hlavní běží, ale to, že tedy že je tam nějaká chyba, tak to bohužel já nezjistím a teďkon s tím bohužel nic neudělám, takže děkuji za zprávu. Máme tady další telefonní hovor, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý den, nebo dobrý večer. Prosím vás, já jsem chtěl reagovat na tu vaši poznámku. Tam jste říkali, že, nebo vaši jste říkali, že začalo to nějak tohleto diktatura ze strany Evropské unie, vlastně ze strany Ameriky začala teď někdy. Jo. To přece není pravda. Ne. Poslední dobu. Pravda. Ona začala přece v roce 2015, vlastně, kdy se tady začali, se tady začali likvidovat soukromí podnikatelé, malé firmy se začaly likvidovat, že, ze stran těch vlastně nadnárodních společností, začala se tady likvidovat infrastruktura v Česku, začala se všechno rozprodávat, začala se vyzbrojovat Ukrajina vlastně Amerikou a tak dále. Když se začalo už v té době, ne v poslední době, jak ten váš pan host to řekl, že v poslední době pociťujeme nějakou ze strany, nějakou tu diktaturu, co budeme dělat, co budeme jíst a tak dále. Mm. To už dávno běží, jako jo. Takže jen chci upozornit na to, že tyhle ty záležitosti, které se odehrály vlastně od toho roku 2014-2015 mají velkou souvislost, jo. Ano. A je to řízený Amerikou a dneska už se vlastně veřejný, všude je to dohledatelné. Takže to není poslední dobu. Takže děkuji. Jo, tak děkujeme za zavolání. Díky, naslyšenou. Prosím, ano. Tak Jirko, to bylo na jasně, tebe. Jo, ono jako poslední době, jo, já jsem hodnotil předtím, myslím si, že tu historii jakože od roku 89, jo, tak poslední doba, dobře, jo, je to prostě delší dobu samozřejmě, jo, tady ty všechny procesy, které jsou nastartované, tak už běží, že jo, když ne, tak od jak těživa. No, já teda, co jsem pochopil z toho, co ty jsi říkal a pan posluchač to správně zmínil, tak ty jsi zmínil, že my to pociťujeme. To znamená, že my už vnímáme ty dopady a vlastně většina lidí, a to prostě je fakt, ty dopady ještě před tou takzvanou pandemií vůbec nepociťovala. Jo, protože sice tady byla krize v roce 2008, ta se nějakým způsobem zažehnala, ale nějak extrémně, že by nás to zasáhlo, to nezasáhlo. Takže já osobně jsem to pochopil tak, že teprve na vlastní kůži, že to pociťujeme až teďkon, což samozřejmě s tím souhlasím. Ale jak pan posluchač správně řekl, tak ta diktatura je rozjetá od toho roku 2015. Ona byla připravována už od toho převratu, nebo ona byla připravována už před ním, ale já považuji za takový milník rok 1993,
kdy v podstatě tam se rozběhla ta agenda 21, na kterou potom navázala agenda 2030. My se můžeme podle tady těchto mezinárodních smluv v podstatě držet jako časový osy. A v tom roce 2015 se to rozjelo samozřejmě naplno, protože tady se potom začaly ty přidružené smlouvy podepisovat jak na běžícím papíru, pardon, jak na běžícím pásu. A jak říkám, za tohle nese hlavní zodpovědnost tehdejší Sobotkova vláda. Velký prsty v tom má taky Zaorálek, který byl tehdy tuším ministrem zahraničí, takže tam došlo k tomu největšímu v podstatě průlomu a k nastartování toho strmýho pádu, protože se rozjela migrační krize, na to přišla ta pandémie, teď tady máme energetickou krizi, ale předtím tady byla ještě další krize, která se nás týkala ne úplně přímo, i když se nás také týkala, a to byla krize eura, kdy se tady v podstatě Evropskou unii zachraňovalo Řecko, zachraňoval se v podstatě celá jižní Evropa, protože Řecko, Španělsko, Portugalsko a podobně, Itálie, velice špatně na tom ekonomicky, takže tady my tady s Evropskou unií jdeme z jedné krize do druhé. A bohužel ta Evropská unie není schopná a nikdy se jí nepodařilo ani jednu z těchto velkých závažných krizí vyřešit. Ani jednu. Co se týče například Evropské centrální banky, tak tady Evropská unie porušila, co mohla. Na to bychom si mohli, Jirko, taky udělat speciální vysílání, protože to je velice zajímavý téma. Díky Evropské centrální bance zejména tady máme inflaci takovou, jakou tady máme. Protože právě díky tomu, že Evropská unie porušila svoje vlastní zákony a v podstatě nikdo za to není trestanej, tak jsme tam, kde jsme. Ona by ta inflace přišla zvnější určitě tak nebo tak, ale rozhodně by nebyla tak enormní, jako je nyní. Takže to jenom v podstatě k tomu shrnutí nebo jako reakci na ten hovor toho pana posluchače, který nám volal do studia. Tak, Jirko, jestli k tomu ještě teda něco... No, to máme v celku podobný, ty jsi teda říkal rok 93, já říkám 96. Jo, protože tam začaly vlastně přístupový jednání o vstupu do Evropské unie, že jo. Začalo se v České republice transformovat absolutně ve všech sférách, jo, a vyvrcholilo to rokem 2004, kdy jsme vstoupili do Evropské unie a od té doby prostě jedeme jak na sáňkách, jo. Ano. Prostě s šupem dolů, takže asi tak. Je pravda, že poslední době, teď už jako v opravdu v té aktuálně poslední za ty dva roky, tak se nikdy se nestalo, aby demonstrace měly tolik účastníků, jako mají teď v poslední době. No a to je právě důsledkem toho, o čem ty jsi mluvil, to je důsledkem toho, že to lidi začínají pociťovat na vlastní kůži. Jo, nikoho nikdy nevyhnalo tolik do ulice, jako lidí, jo. Byl to vstup do Evropské unie, který v podstatě jakoby byl pro nás jedním z hlavních kroků někam vedle, nebo do tmy, nebo do díry, to je úplně jedno, jak se to nazve, jo, tak nikdy tolik lidí nebylo na demonstraci, jako je teď, poslední dobou, jo, a to není díky nějakému
Rusku nebo díky pro nějakým v uvozovkách pro ruským organizátorům a podobný nesmysly. Dneska jsem se s tím taky setkal, samozřejmě, že jsem nadával, protože za mě se nemůže jednat o nějakou proruskou demonstraci. Ta demonstrace je přece protivládní a nese název Česká republika na prvním místě. Tak o jakém Rusku tady je vůbec řeč? Tady nikdo neřeší přece Rusko. My řešíme naší situaci, nejenom teda ekonomickou, ale i sociální. A jaký stanovisko jako zaujmeme k válce na Ukrajině? A to nikoho snad zajímá? On si nikdo jako myslí, že někoho bude zajímat nějaký stanovisko, nějakýho, já nevím, Fialy, nebo jo, rozumím. Jo, my se tady bavíme o něčem naprosto imaginárním, který nemá vůbec žádný význam pro světovou politiku a v globálním měřítku nějaký Fiala je v podstatě jakoby poslední jakási onuce. Jo, někde podle nich na východu, ve východu nebo na východě Evropy. To prostě nikoho jeho názor nezajímá. Stejně tak, jako mě nezajímá to, aby nikdo proklamoval demonstrace, které jsou v zájmu tohohle národa a téhle republiky, jako proruský akce. Tak. To je naprostý vrchol drzosti, stejně tak jako ty Rakušanovo vlajky. Že? Ano. Máme půl minutky do konce, vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuju za pozornost, za to, že jste s námi vydrželi, i když koukám, že skutečně tam asi byl nějaký menší technický problém se streamy, já to zjistím. A Jirko, tobě taky děkuju za to, že jsi v tento sváteční den udělal čas na toto vysílání. Taky moc děkuju za pozvání a budu se těšit příště.